Co pak, Matěji? Snad ti některá z těch panenek neučarovala. Strečku! Strečku, máte perníkovýho husera na bílém koni? No to ví, že mám. S cukrovou šavlí u pasu. Děkuju! Jako tenkrát. I stejnou písničku zpívají. Tlačí tě vzpomínky? Ale, co by tlačili? Ale vždycky takhle z jara, když vynášejí moranu, tak jsem trošku na měko. Jestli pak to slyšela i zámecká paní. Zámecká paní? Co tě to napadá? Ta má teď jinačí starosti. Ty snad znáš? Poslechni, Matěji, že je to zas nějaká ta tvoje legrácka? Ale bodejť, že legrácka, ale povedená. A tady na tom plácku to vlastně všecko začalo. Kdyby se to řekne svobodnému, na mě čeká doma paní. Ale prosím tě, to jsi si ještě nenabažil? A co, je ti snad samotné molí? Říkám ti pořád, ožeň se. Nebude ti tu tak dlouhá chvíle. Oženil bych se? No. Oženil. Ale s kým? Žádná se mi nelíbí. Musíš se pořádně dívat kolem sebe. Podívej, máš tady kvítí, jako v čarodějný zahrádce. Pojď se ukázat zámeckému pánovi, neboj se. Koše, košičky, pojďte, paní máte. Co říkáš téhle, Ondřej? Podívej, jak se pěkně červená, no? Taky ne. Zachraň se, kdo můžeš. Tak to už, příteli, radši s Bohem. A pozdravuj svou krásnou ženu. Kašpaři navonění, tatrmani, takový se holt na světě nudí. Nech je ho psat, Matěj, ty jsou z jinýho hnízda. Berlíková hnízda, cestem. Milosti krajky? Co to má být, to maluješ sám? Smím-li, tak ano, milosti. Matěj Lípa, malíř, lazebník a úpravce nejroztodivnějších vizáží. Takhle, milosti, aby vám voda z té návsi nevytekla. Opičky si dělají někde jinde. Předtím zámkem není nikdo na kašpary zvědavý. Odpusťte, milosti, ale nerad fňukám. Veselá, i když chudá pozemská myš, když dovolíte. Koupíte si obrázek? Mám jich plný dům. Pořádný. To maluješ jen tak z hlavy? Ne, milosti, podle skutečnosti. Jsem tam bídu, jsem tam lidský trápení. Asi koukáš tam, kam nemáš. Koho takové smutné mazanice potěší? Když koukáte na svět od spoda, milosti, vidíte chudým do talíře a pánům pod sukně. Přijďte se řečičky!
A to je taky po neskutečnosti, co? Tak slyšíš, kdo to je? Tohle? No, nevím. Asi... asi nějaká holka, na kterou jsem cestou natrefil, no a tak... tak jsem si udělal její mazanic. Zvláštní tvář. Jako kdybych ji už někde viděl. Tak dělej, vzpomeň si. Jo, to je těžké, milosti. Já potkám lidi, kdo si to má pamatovat. Vem si a přemýšlej. Musím ji vidět. Musím ji najít, rozumíš? Což? Jak to, milosti, najít? Kde tady končíš? Je zítra pozicí? To já nevím, milosti, jak bude obchod? Třeba za týden. Tak vyjedeme zítra. Ale milosti. No. Vem si, abys neměl škodu. Přece si pamatuješ, kde všude jsi chodil. Zítra vyrazíme. Ale počkejte, milosti. Co když se to třeba nepovede? Co když se ta holka, dejme tomu, odstěhovala? A nebo se vdala, že jo? A nebo se prostě vypařila ze světa? Tak už dost, dostala si zaplaceno, tak se už poslouchat. Prostě musím najít, kdyby jsme chodili třeba celou věčnost. Že ti na tom něco nelíbí? Rejsujete si život pěkně po svým, milosti, a to já, odpuste mi tu upřímnost, to já hrozně nerad. Já jsem stěhovalej pták. To je přesně ta tvář, jako na tom medailu. Kdo ví, kam se poděl? Sprý ho na srdci, ta je tě souzená. Říkala kůčič. A co malíři a lazebníkovi? Najít ji musím. Takže teď budou stěhovaví ptáci dva. Co ty na to? Nic. Já jen, že nobl pán a nějaký mazal nejdou spolu dost dobře dohromady. A v tomhle vystrojení budete asi prapodivně lítat. Co pak? Já nevím, co se takhle plahočíme. V mašteli mi stojí koně jako rybičky a ve stodole jako čár. Ale kde pak? To ty ne. Ty máš svou hlavu. A jsou doma. Milosti. Viděl jste to sám, před tou vaší nobl garderobou vezme kdekdo z chuďasku raději nohy na ramena. Vy byste chtěli ještě jezdit v kočáře. A oni stejně nikdo nic neví. Prosím tě, co pak si vůbec nic nepamatuješ? Takovou tvář přece nemůžeš jen tak zapomenout. Slyšíš? Motáme se tady po lese. Kdo ví, jestli jsi tady vůbec šel? Za živobytím se nechodí jako za kratochvílí. Když máte sem tam i hlad, tak se vám vykouří z hlavy i ten největší zázrak. Na mou duši. Počkejte, až vám dojdou penízky. A navštěva. Slyším muziku, všeho nechám, hned sem spěchám. Zdravíčko, kde pak máš? Koho pak si mi to přived, Matěj? Vsadil bych se, že tu je nějaký urozený pán, co? To je jeden můj přítel, pan Ondřej. Zdravíčko, vašnosti. Ty, Matěj, vsaď se, že mu splním kdejaký přání. Ne, žádný vsázení nebude. Můžeš se vsadit, o co chceš, Matěj. Už jsem řekl. Víš dobře, že já na rozdíl od tebe se nevsázím. Ani o tlustý, ani o tenký. Ale já bych se možná vsadil. Hraju já. No to je náhodička, já taky. A co byste jako chtěli hrát, vašnosti? Ne, pane, žádný vsázení. A ty dej pokoj. Víš, že tě vidím do karet.
Chudej, chudý mu do karet nekouká, Matěj. Nech nás, malíři. Hledám tuhle krásnou panenku. A ty jsi řekl, splním vám každé přání. No tak, já bych se vsadil, ale... Ale bude vás to třeba hodně stát, vašnost? Moc se staráš, když sázka, tak sázka. Pane, naposledy vám říkám... Tak co kdybychom to udělali takové cestě? Já půjdu tady do té chalupy. Vy za mnou zamknete na klíč. Otočíte se. A já budu stát zase před váma, jako byste mě zapomněl do těch dveří strčit. Co vy na to? Počkej, ty říkáš, že ty tam strčím, zamknu a ty, že budeš stejně zase tady stát přede mnou. Jo. A když to nedokážu, tak vám musím najít tady tu panenku. Když to dokážeš? No, tak když to dokážu, tak dáte vy mně všechny peníze, co máte u sebe. Nech už toho. Platí? Ale je, vašnosti, je. Takže teď, kdybyste dovolil... Matěj. Namalujte, pane Marie, modrý nebe, černej les. Ať v tom nebi mráček krouží, a ta bída, co mě souží, ať v tom lese na a na řetěz. No, abyste neřekl jasnosti, že vám nedám šanci, máte právo na revanč. Nech už toho. Ne, počkej. Co kdybychom to zkusili takhle jasnosti? Já vám tady nechám tenhle ten klobouček, tenhle ten kabátek a tuhle košilku. Ať je to o něco těžší. A zase jako prvé, jo? Já půjdu dovnitř, vy mě zamknete na klíč, otočíte se a já budu stát před váma oblečený, v košilce, v kloboučku, jako by mě žádný slíkání nikdy ani nenapadlo. Tak už se tady vsadím, ale peníze už nemám. Oč budeme hrát? No, tak mě ten úkol s tou vaší panenkou zůstane a vy mě dáte ze svého oblečení všechno to, co já vám tady v horším provedení nechávám nahromadě. Co říkáte? Juro! Nehnás, malíři, nehnás. Ještě nevyhrál. Platí. Namalujte, pane malíř, zlatou louku, bílej květ. Ať spí slunce na tý louce a ten kvítek na klobouce, ať mě vede v širej a v širej svět. Já si to malíři. Nic. Takže teď jasnosti, kdybyste dovolil. Tak už pojď, Juro. Tak tohle je Jura. A tamhle to Kuba. Bratři, jak se patří. Firma, vsaď se.
Tak, vašnosti. No? Tak pojďte, pane. Ale myslím, že k večeru vám bude trošku zima. A v těhle Jurových, pánovi, zima nebude. Jít, Jura! A určitě mu padnou! Tak, na vrskou shledanou, panstvo. Zdravíčko, Kubo. Juro, na shledanou! Tak, pojďte, milosti. Zdravíčko, Matěji! Prosím tě, co vyvádíš, takhle se tam nic nevejde. Nekomanduj bydlo, nejsi tu stárek. Trošku to srovnáme, no. Jo, jo, nejdřív by si potřeboval srovnat ty, běj, běj. No, jo, to rozumíš. Já mám hlad, že nevidím na oči. No jo, to já taky, milosti. Jenže teď nám nezbude, než pracovat. Pracovat? No všechny penízky jste prohrál a tady ve mlýně obrázky nekupují. To je ale veliký mlýn. No bodeč, však to má vevnitř mlynářka skoro jako u vás na zámku. No za... Zdravíčko, chasníku! Ten je nějaký upovídaný, co? Milosti, unesete pytel zrní? Víš co, malíře? Neříkej mi milosti, tady se to nehodí. Říkej mi prostě Ondřej. Dobře, já jsem Matěj. Tady samozřejmě žádné kamarádičkování. Ale nikdo nemusí vědět, kdo jsem. No, on by ve vás pána v tomhle munduru stejně nikdo nehledal. Ale to vám budu muset i tykat. Cože? Tykat? Zdravíčko, mocháčci. Zdravíčko. My dva jsme se už někde viděli, ne? Taky bych řekl. No, však takových siláků nepotká člověk na světě moc. Ondřej, už si někdy viděl takovýho hromotluka? Co? Hromotluk? Tak sílu mám, to zas jo. I když mi říkají vyžle. Aj. No. Hezký jméno. Hledáme práci. Nebylo by tu pro nás něco? Práce je vždycky dost. Bydlo? Co už znamenáš? Počkej. Tady k mocháčci by tu chtěli pracovat. Běž a zeptej se paní mámy, no. Proč nejdeš ty? Teď víš, kvůli Anče. Včera nás plynářka načapala. Tak si sedneme. Já na to jdu vždycky chytře. Když je na smetaně škralou, horkou ji nepiju. Kdo je ta Ančka? Proč se ptáš? Ty budeš asi na panenky, viď? Tak to pozor, holenku, Ančka ta je moje. Ne, ne, já se jen tak ptám. Co prý jste zač? Řekni, Matěj Lípa, malíř, lazebník a úpravce nejrostodivnějších tváří. Paní mlynářka už mě zná a tohle to je Ondřej, můj pomocník. Prej nějaký dva mazalové. Ale jen seď. No a jak se tu slouží? To víš, jako všude, práce je nad hlavu a od chleba ti břicho zrovna nepraskne. Jo? Dostat se tam do rodiny. Paň máma říkala, že za jídlo a za nocleh a věci si máte dát tajně do stodoly. Do stodoly? No. No to až potom, teď pojďte máknout, ne? Tak pojďte, odnosíme to, srovnáme, ať je pokoj. A... Co jídlo? Sotva stojím na nohou. Večeří se až v 6. Safra? Ten má kalhotky jako nějaký kníže, kde pak jste ho svlíkli? Ale to víš, jeden se v lese vytahoval, až z nich vypadl. Tak pojďte, pomůžu vám s tím, než si najdete tu správnou lopatku. Ne, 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 až po vás, milosti. No, to je dobrý, milosti, až po vás. To tak pojďte, milosti, ráz. A jdem. Safra, ale že si mu ti nobl kalhotky, nějak přesou, co? Hej! Šup! A tady jsem vám, paninko, namaloval mlejn odzadu od náhona.
A tady kapličku na návsi. Barvičky jako doopravdický. A cena nízká. Třeba i vysoká. Strč je za košili a jdi nakládat mouku. Na to jsem si tě najala. Hodili by se vám semhle na zeď, no jako poklička na hrnec, ať se na tom místě propadnu. Klidně se propadni, na svůj mlejn koukám od rána do večera, na kapličku taky, co bych si je věšila ještě na zeď, ty chytráky. Namaluj tadyhle madleně vidílka, malíři, ráda tě zaplatí. To tak, zabručou na jednoho. Nechte toho a hlejte si svý práce. A ty, barvičko, taky. Ten tvůj kumpán má ale bolšový ruce. A nějak ho to taky zmáhá. Věřit mu, že zadarmo ho živit nebudu. Ano, paní. To víte, jiná je služba ve mlejně a jiná na zámku. Na zámku? Vyhnali ho? Ale kde? No právě naopak. Tak s Bohem, paní mámo. Čej, tebe od někud znám. Nejsi z Mlíkován. Ale kde, teta, to si mě s někým pletete. Já jsem zdaleka. Dělej. A ti si posvít. No. A zavři dveře. No tak. Cože je s tím nekňubou? Já nevím, paní mámo, jestli to můžu říct. Ale je to tajemství. Dcerušky. Dcerušky budou pracovat a nebudou poslouchat, co se jich netýká. Tak mluv. No. Je to komoří zámeckého pána. Cože? A co chce tady? Hledá svému pánovi nevěstu. Nevěst? Sednout. No tak sednout. No. Zámeckému pánovi se zalíbila jedna panenka, kterou viděl na jednom obrázku. No. A přestrojený komoří teď chodí se mnou po světě a hledá podle toho obrázku tu panenku. No a co? Je to snad Anička? Ale no to ne. Barvičko. Ale tamhle Madlenka, jak na ní pořád koukám, kdyby jsme jí trošku pomohli. Jak pomohli? No, pěkná paručka, nějaká ta něžná šminka a do vlasů pod tu paručku, kdyby se vetkla ratolistka svatojanské byliny, která člověku přičaruje podobu druhé osoby, tak možná... Možná, že bychom to docela trefili. Malíři, a co já? Ty mleč, ty se jdeš vyžleté, trochu mu sice sem tam prší do ciferníku, ale dělat umí za tři a tomhle jí potřebuje. Ale tadyhle naše Madlenka, no na mou duši, ta má skoro panskou tvářičku. Počkej, nikdo tě nesmí ani okem zahlídnout. Dokud nám tadyhle pan malíř nepomůže. Neboj se, mistříčku, škodní nebudeš. Ukaž, já si ty obrázky vezmu. No, na mou duši jsou jako živí. No, ty sem patří jako? Jako poklička na hrnec. Ať spí slunce na tý louce, a ten kvítek. No. Nechoď tak rychle, nestačím to rovnat. Ať mě vede. To ten bydlo bláznivej. Hodí mě jak nadmutou kozu. Safra, ty už nadáváš jako jeden z nás, panáčku. Tobě to tady prospívá. To zrovna. Nevím, co tady pohledávám. Ti dva mrkvičkové jsou na mě jak sršáni. Hlad mám, že bych kousal hřebíky. Jednak nám nic jiného nezbývá a potom... Potom, nechci se mejlit, ale jedna z těch mlynářčinejch dcer mi někoho připomíná. Už jsi ji viděl? Nevidím už nic. Jenom zrní, mouku a hromadu plev. Zahlíd se mi jen tak levým okem a na dálku, ale
Safra porte. Něco mi říká. Ondřej, kde máš ten obrázek? Co? Ty myslíš? Jo. Jo, myslím. Nech toho, Matěj. Nech toho, já už ty tvoje řečičky znám. Bojíš se, abych tě odsud neutekl? Ale milosti, utíkejte, co můžete. Já jsem si přece tohle všecko nevymyslel. No, tak počkej, Matěj. Počkej. Mám ho tam na stodole. V našich věcech. Jídlo! Tobě nějak vytrávilo. Jen jestli ti u nás bude chutnat. Ty jsi Anička. Ty mě znáš? Nebo ti snad někoho připomínám? Ale ne, ne. Jenom Vyžle o tobě mluvil. No jo. Ty spíš takhle Madlenu, viď? To je tvoje sestra, viď? A kde je? Madlena. Ta si vyšívá u Bruce do výbavy, víš? Ale brzo už bude hotová. Tak já jdu. Je, ty jsi to sněh všecko sám. A co ostatní? Jak to? To byla pro všechny. No bodej. Počkej, ti budou trojčit. Pro pána Jana, Ančko. Ančko, vždyť oni by mě ukřičeli. Anduličko. Anduličko, prosím tě, podívej se, jestli na plotně ještě něco nezbylo. To já nevím. Anduličko, Anduličko, prosím tě, no, prosím tak tě, podívej se. No to jsem nedělá. Ty jsi ale zloudivýho kraje. Anduličko. Ančko? Tak ty takhle pešáš. To nic, to nic. Já jen prosím o polévku. Jo, o polévku. A o co ještě? Tak o nic. Kde je jídlo? To je právě to. Já jsem říkal Aničce, aby... Jo, tak ty jsi to si všecko sám, jo? Já nerad. Jo, on nerad. Nerad. Co? Co to děláte? Co si to dovolujete? Hele, co, prej si to dovolujeme, jsi snad něco lepšího než my, co? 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 No, co? Co? Co je to tady? No? Co by? Volám si polívku. No, co? Zaslouží si. Mistříčku! Ano. Mistříčku, pojď, pojď, jak posluš si. Není to už s vámi k vydržení, potřebujete pevnou ruku. Dohledni na ně, prosím tě. Ty jediný jsi z nich trochu rozumný. A vy ho budete poslouchat, rozumíte? Rozumíme. Tak. Dobrou chuť ve spole, Kvinču. Dobrou, mistříčku, dobrou. A co vy? Já dneska nebudu. Já taky ne. To tak je, libo. Neobude! Tak si vezmi ještě ty hasníků, však je dobrá. Tak, děkuju. Svatojánská bylina. Dočista bych zapomněl. Natřikrát kropená vodou z léčivého pramene. A kdo ji nosí u sebe, může se podobat kdekomu na světě. Tak, hezky pod paručku. A ještě. Čaruj, kvítko svatojánské, čaruj na 100 způsobů. Do očí, kdo teď mi padne, ať nade mnou mocí vládne, ať mám jeho podobu. No, mou duši, mistříčku, ty jsi umělec. Něco tomu ještě schází. Ale udělej z borůvky Petr Klíč. Co říkáš? Ale nic, nic. jako by jí z oka vypadla. Jako by jí z oka vypadla. On co jo?
Maminko, aspoň pusu tou malinovou barvičkou, maminko. Už jsem ti řekla, jdi převlíknout peřiny. Hivaj. Neboj se, taky budeš dávat vyžleti barevný hubičky. No. Myslím, že to bude ono. Ale pro pána, to snad ne. Co jančíš? Chovej si jako budoucí kněžna, ty bláznivá. Pro pána. Honem, honem pryč. Honem. Ale mistříčku, vůbec nevadilo. Ale kde pán? To musíme připravit. Ještě tajně v noci, při měsíčku. A šup, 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 šup. No to je fuška. Ale jestli se tohle povede, si Matěj opravdu třída, to ti řeknu. Dále. Matěj. Co pak? Matěj, já tě hledám. Představ si. Ona je tady. Já ji viděl. Kdo? No přece ta moje krasavice z obrázku. A... No už teď přece včera mě to... Je... To je Madlenka. Madlenka. Mlinařčina dcera. Ale šššt, nikdo nic neví. Nesmíme se prozradit. Víš co? Zjistím, kde spává. Jsi anděl, Matěj. Já za tebe odnosím všechny pytle z mlínice. Dneska budu dělat za dva. Opravdu? No tak to si pašák, holku. No tak běž. Co? Jo. A děkuji ti. Podívejme se na něj, na knížátko. Jako by se byl omyl obyčejnou vodičkou. No nic. Hezky se nám to začíná ukazovat. Tak žádný dojímání. Žádný dojímání, Matěji, tebe taky nikdo po hlavě nehladí. A Bůh ví, jestli by ti v takovýhle nádheře nebylo hůř, než doposavat. Co nám schází, milá stází, na světě nás vyprovází. Že je to on? Tatínku. No, tak jsem měla přece pravdu. Rozárku, kde se tu bereš? Hned jsem jí poznala. Povídám, že ty jsi z Mlíkovan. Ona, že jo. A táta prej potulnej malíř. No co pak, že jsi se zapíral? Stydíš se za rodnej kraj? Pojď, ale... pojď honem. Ale tady nemůžeš zůstat, všechno ti vysvětlím, pojď. Blázen. Blázen. Přivedu mu dceru a on nemá ani radost. Že on tu hraje nějakou komedii na naší paň mámu. Což o to zasloužila by si to, ale... Teta, teta, prosím vás. Nikomu ani mu, nikoho jste neviděla. Co pak ty máš za lubem? Holku máš jako obrázek a tady kuješ s tím svým příteličkem nějaký asi tuze nepěkný věc. Ale kde, teta? Brabci patří pod okap a krahulíci do lepšího hnízda. A já dělám všecko proto, abych holku uchránil před urozenými panáčky. To snad není žádný hřích. To ne, jenže mě připadá už dost veliká, aby se musel táta o ní bát. No. A velká ženská má rozum i z urozených věcí. No. Moment. Že ty jsi něčím zmalovaná. No jo. Voní to jak malinový cukroví. Sladionky vy. To má prsty ten frajírek, vidí, bicho. Ale tě ty hloupej, ten se vyhlíd Madlenu. Madlenu? Ta už se ho asi nemůže dočkat. A co bydlo?
Je, mama už zasla. Já musím jít. Počkej ještě chvilinku. Ne, kde pak? Jenom malou. Ne, zítra. Dobrou. Ale tak... Na firma nám tu byl čert dlužnej. Pidlo! Pidlo! Všichni už spí a ona tě čeká. Tak se měj k činu. Jdeš pryč. No bodejď, mám ti tady přizvukovat. Stejně mám ještě nějaký vyřizování. Matěj. Ty jsi s ním mluvil. Myslíš, že stojí za to? Za co? Za všecko to dlouhý hledání a trmácení po světě, ale jo, to asi jo. Ale ne, já myslím, jestli je taková, jak vypadá. No, to já nevím, hochu. To musíš poznat sám. Mati. Dobrý pořízení. Já jsem ti říct, že jsi velmi krásná. Znám tě z obrázku. Moc se mi líbíš. Opravdu? Tobě taky? No počkej, já ti ukážu. Frajer, jeden počkej. Mě ze všeho nejvíc. Chtěl jsem ti říct, že jsi jako... Už si to řekl! Co to máš znamenat? Já mě! Ne, pusťte mě! Maminko, pomoc! Jako s malou holkou. Neptej se, vím, co dělám. A já jsem všem jenom k smíchu. Že jsem tady pořád sama, tomu nevadí. To se o mě nebojí. Tady v Mlíkovanech ti nikdo neublíží. Lidi jsou tu z Mlíka a Tvarohu. Ale svět je zlej, musíš se mít na pozoru. Maminko, já jsem se na něj tolik těšila. Zdravíčko, Rozárko. Honem si do postele. I pro pána, co se stalo? Ale nic hroznýho to nebude. Uvaz mu čaj a pořádně vypoď. Kdo je to? Nevím, ten panáček byl s tvým tátou u nás v lese. Našel jsem ho před chvílí na kraji Březinky. To víš, noci jsou studený, promrz asi pořádně. Jen aby nedostal zápal. Tak. Sedni si u nás, Kubo. Ale kde pak, holka, já musím za rachotou, máme naložíno. Ale co si já s ním počnu? Však on už ho táta vykuríruje, kde ho vůbec máš? Však ho znáš někde v povětří. Kubo. Neboj se, uvaříš mu čaj a sem tam nějaký to něžný pohlazení, to dělá zázraky. Ale Kubo. Pozdravuj tátu. Měj se dobře, Kubo. Zdravíčko. Co pak? Bolí tě něco? Chudák. Ale je hezký. Znáš? Přece z toho obrázku. Vždyť jsem ti to říkal. Asi se ti něco zdálo. Ne. Teď musíš pěkně ležet. Hned ti přinesu čaj. Říkal jsem ti přece, že jsi pro mě ta nejhezčí na celém světě. Já? A
někdo jiný. Hledáme tě s Matějem už jakou dobu. Jak mě nebudeš poslouchat, tak tě nechám tady a půjdu pryč. Ne, to nesmíš. Já už tě nikdy nepustím. Je ještě horký. Musíš pít pomalu. Lukáš, ale opatrně, ať se nespálíš. Luzárko! Co je? Zítří neseme Morána, přijdeš? Přijdu. Copak, že se ani neukážeš? Nemáš tam někoho? Myju nádobí, však se uvidíme. Ty jsi Rozárka? Já myslel, že Madlenka. Madlenka? Teď říkám, že máš horečku. Tak, a teď spát. Pěkně se vyputíš a bude ti zase dobře. To nesmíš. Spí. Je hezký. Rozárko! Rozárko! Tatínku, tiše! Copak? Co to je? Co to má znamenat? Tatínku, tiše, právě usnul. Ale ptám se, kde se tu vzal? Přinesl ho Kuba, že prý ho znáš. Našel ho v lese, někdo ho tam pěkně zmaloval, chudáčka. Ale prosím tě, co to povídáš, jakýho chudáčka? Ty to je knížátko, Nobel pán. Nobel pán. Ty ho nemáš co litovat. Pojď. Ale kam, tatínku? Ale pojď. Tatínku, počkej. On tě viděl? A proč by neviděl? Uhrane mě snad. To se mu všecko zdálo. Měl horečku. Neboj se, zlato moje. Já to s tebou myslím dobře. A tuhle hru dohrajeme až do konce. Rychle, než se probudí. Ale já... A tetu Hinkovou pozdravuj. Řekni, že mám hosty. Že u ní 2-3 dny přespíš, bude ráda, stejně už nemůže na nohy. Poklidíš jí, pomůžeš. Tatínku, a on má opravdu ve mlejně nevěstu? Jak ti říkám, Madlenu, včera jak fantazíroval, tak si tě s ní popletl. Ale neboj se, jen co se trochu vzpamatuje, odvedu ho tam, ať si jde s pánem Bohem. Tak já se s ním jdu aspoň rozloučit. Ale prosím tě, vy ti to vysvětluju. Řekl jsem mu, že jsem na světě dočista sám. Uprosil jsem ho, aby mě vzal k sobě do služby a teď by viděl, že jsem mu lhal. No to nejde. No to víš, páni. A co je nám vůbec, Rozárko, po něm? Zavedu ho k nevěstě, vrátím se. A pak už se od tebe nehnu ani na krok. Tatínku. Na mou duši. Na psí uši. Tak já jdu. A pořádně ho vykurýruj. Neboj se. Tak. To bysme měli. Co nám schází, milá stází, na světě nás. Ale pro pánička, co to děláš, to musíš vyležet, milosti. Ale ne, už je mi líp. Už je mi líp. Kde je Rozárka? Kdo to je? Ty jsi asi trochu fantazíroval, viď? Jak to? Copak se mi to zdálo? Přece mě ošetřovala a měla oči jako na tom obrázku. Oh, no, tak to byl tuze pěkný sen, ale to mohla být jedině Madlenka. A ta je ve mlejně. Strpení, jen se trochu pozdravíš, půjdeme za ním. A těm dvěma halamům ukážeme, zač je v mlíkovaných tvaroch. Tak pojď, pojď zas na kutě. Ne,
Na sluníčku je mi líp. To je tvoje chalupa? Moje? To víš, chudý myši bydlí v chudých dírách. Žádný zámek to není. Mně se po zámku ani moc nestýská. Víš, řeknu ti, Matěj, že přes tu patáli s bydlem a vyžletem jsem docela rád, že jsem se s tebou za Rozárkou. Za Rozárkou. Vlastně ne, za Madlenkou vydal. To rád slyším. Aspoň si viděl, jak to mezi námi pěšími chodí. Jo, Holenku. Živit se vlastníma rukama, to je pořádná rachota. Ale pytle už jsem nosil jako nic. Že už mi to docela šlo, co? Ale jo. Jenže mít to na celý život, to je něco jiného než na pár dní. Pojď. Ono to sluníčko ještě dost kouše. Copak. Přijela nějaká honorace? Tady jsou! Tak ta podrhla služka nelhala. Ale to jsou k nám hosti, my o vlku! Pardon o krasavici a ona za humny. Pořádku, odpust nám to na 100 000krát, no to víš, venko, ti tupci. Ale neboj se, bydla jsem už vyhnala a víš, že si to se sakramentsky odslouží. No nic. Zdálo se mi tobě, že byla jsi taková, nevím, jak bych to řekl. Tak si to tady všecko hezky povězte a vy pojďte, paní mámo, dál, ať mi nevynesete s paní. To co bychom se jim pletli do hovoru. V tom snu jsi byla taková jiná. Měla jsi zástěru a vařila jsi mi čaj. Je, to je taky jediný, co umím vařit. Ale na zámku je kuchařek dost, veď? 3. Kdyby si chtěla jít se mnou na zámek. No. Já nevím. Co by ne? Co si mě tak prohlížíš? Na tom obrázku si měla vlasy skoro až kramenou. A v tom snu taky. To se ti asi něco zdálo. Jste mě podvedli, že ti padá jako maškara. Maškara! No co si to dovoluješ ty, ty panskej slouho? Jo, paní mámo, to neříkejte. No co by ne, to... nějaký zámecký člověk a bude tady nad mou dcerou ohrnovat noc? Tak dost, nejsem žádný tvůj slouha. Jsem kníže Ondřej z Vilímova. Co to jste vstal z postele? Vždyť to všechno vandrování je stejně k ničemu. A zase bez mě někoho barvičkama vymal. Nechtěl jsem vás urazit, milosti. Nech toho, Matěj. A tu milost si taky odpust. Museli jsme spolu pytla spali v jedných stodole. Tak mi teď je jako dřív. Tím už to nespravíš. Jestli chceš vrátit ty peníze, tak... Matěj, jestli mě chceš opravdu rozlobit... Odpusť. Kde mám ten obrázek? Tady. Nechtěl jsem ti ho připomínat.
Myslel jsem, že už ho třeba nebude štít. A vynášej Moranu. Hezky si ho prohlídni, že je to on, aby si neřekl, že jsem tě zase podvedl. Poznám do poslední čárečky. Krásná. Počkej, stojíš mi ve sluníčku. To já, aby si dobře viděl, aby tě nesvítilo do očí. Ale co zas máš? Roza. Rozárka. Počkej! Ty jsi Rozárka. Počkejte, milosti! Tak na milosti nestojí! Ty jsi nešel za nevěstu. Ale já žádnou nevěstu nemám. Podvedli mě. To ty jsi mě ošetřovala, viď? Měl jsi horečku, pořád jsi mě pletl s nějakou Madlenkou. Ale ne, ne. To oni mě popletli. To nesmíš. Ty jsi pán ze zámku, já jen holka z vesnice. Ani mě neznáš. Já že tě neznám. Znám tě jako nikoho na světě. Jsi krásná. Jsi krásná jako hvězdičková noc. Jako anděl ze svatého obrázku. Ale ti, to ty jen tak hezky mluvíš. Pojď, půjdeme za nimi. Počkej. Hledal jsem tě, protože jsem tě nosil na srdci a pak ses mi ztratil a mě bylo bez tebe smutno. A teď už není? Teď už ne. A musíš už zůstat pořád blízko mě. Nesmíš mi utíkat. A proč pak? Co pak by ses ztratil? Ztratil. To ne. Víš, to by mě bolelo. Rozárko! Rozárko! Tatínku! Cože? Matěj! Matěj je tvůj tatínek. Rozárko. Teď mi ještě řekni, že ta zámecká paní je tvoje Rozárka. A to ti zrovna povídám. Jako, že se Matěj líp jmenuju. Matěj. A proč teda nesedíš v zámecký zahradě a nezobeš zázvorový cukroví se smetanou? A? Seděl jsem, zobal jsem, napravím stříbře mi prostírali, nohy mi balili do plédu. Za pár dní jsem byl jako oupilněk, tváře jako slabikáře. A to ti vadilo? Jo, to mi vadilo. A ještě moc jiných věcí. No, tak jsem jednoho dne naložil košík na káru, složil obrázky a frrrr, tam kam patří. Poslouchej, Matěji, nestraší ti tak trošku ve věži? To by se mi tak chtělo, lítat po světě, když můžu mít na zámku teplý bačkůrky, nad postelí nebesa. No tak sem tam se zastavím. Pohostí mě, pošpásují, dám jim obrázek. Zase jdu. Holka se má dobře. Zeď není žádnej fouňa a běloručka, jak býval. Strejčku! Strejčku! Strejčku, máte perníkový holva? Hofu, ten už dávno spí v košíku. Strejčku. Počkej, počkej, to. Počkej. Tak třeba se ještě probudí, ne? Tak tu máš. A abys věděl, máš ho ode mě zadarmo. Po. Děkuju! Jenom takhle z jara, když holky chodí s Moranou, tak jsem trochu na měko. Měl by si je namalovat. A víš, že jo? To bych měl.
Co člověku udělalo radost, to by měl mít s sebou navždycky. To je pravda pravdoucí. Kamarádi, to já vám taky něco povím, že tomu nebudete věřit. U nás na Kocandě žil jeden havíř. Jmenoval se Honza Kleperát. Měl ženu Barboru. A ta byla tak hloupá, že si o tom ve 20 vůkolních obcích povídali. Protože byla nedbalá a uměla hospodařit jako koza v bezinkách, nikdy nic v chalupě neměli. A často museli k obědu vylizovat hrnce od včerejška. Jenom když Honza přinesl z hor výplatu. V ten den si dali bene. Ale potom sušili hubu dál, jak se říká v tom starém přísloví, dneska tlusto, zítra pusto. Honzo! Honzičku! Podívej, co jsem koupila! Už nebudeme tlouct bídu. Ta černá slepice je kouzelná. Co? Kouzelná? Říkali mi na trhu. Už cestou snesla vajíčko. A já sama si z něho teď odchovám šotka hospodářička. Barboro. Už nám bude dobře, Honzo. Šotkem hospodářičkem se k nám do chalupy nastěhuje Blahobyt! Pane Bože, co jsem udělal, že mě tak trestáš?
Maruško, tu máš. Já nešťastná. Mně se od jak živa všechno štěstí zdaleka vyhejbá. Já nebo. Pro pána Jána Kmotra, co pa se vám přihodilo? Co se vám nenabubřela po mladým jeteli choza? Že bych tak přišel k výdělku. Ale kde pak, strečku řezníku? Mně se stalo něco daleko horšího. A co pak se vám přitrefilo, Kmotra? Na trhu jsem koupila černou slepici. Že mi snese vejce a já si z nich pořídím šotky hospodářičky. A vajíčka se mi rozkrápla. Tak vy byste chtěla šotky. Ale to je maličkost. Já doma jednoho mám a zrovna má mladé. Strejčku! Strejčku, tady máte dva šestáky. Vzala jsem je z hrnečku. Jsou poslední, co nám zbyly od mužovy vejplaty. Až vám ty šotky přinesu, pustíte je pěkně pod kamna a každý večer jim dejte pořádnou misku mléka. Za měsíc uvidíte to požehnání. Ale nikomu ani muk. Na stokrát vám děkuju, strejčku! Přeběhlo přes obličej. Barbaro! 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 Co je? Slyšíš to? Který děs nám tu šustí v sednici? Pšt, Hancičku. To jsou hospodářičkové. Za nějaký den už nám začnou snášet do chalupy blahobyt. Jen co jim křidýlka obrostou. Co je to za hloupost? Od řezníka jsem dostala párek mladých za dva šestáky. To bude nějaká čertovina. Dám šotky. Já ti dám hospodáříčky. Šváby s nám donesla do stavy. Ty jedna hloupá ženská. Proč vy nám, chudým studnařům, nedáte vydělat? Proč si nenecháte vykopat na dvoře studni? A co by? Však je v obecní studni vody dost. Dneska dost, ale co bude zítra? To nevíte, že přijde 7 suchých let a že bude voda dražší než víno? Slepej mládenec to věštil v kalendáři. Už je to oblná vesnice. Dražší než víno? Což pak lidi budou za obyčejnou vodu platit? Oje. A jak rádi. Zlatku za žejdlík budou možná dávat. Třeba i 2. Tak až si vzpomenete, však víte, kde zůstávám. Panenko Sedmirana. Nastrádat si tak na suchý časy, až budou dávat za žejdlík 2 zlatý. To by bylo úplný bohatství. Pane Bože,
Nachystám si všechny soudky, co v chalupě máme. Ale pro vodu budu až v noci. Aby mě nikdo neviděl. Bude Honzíček koukat, až se mi vrátí ráno.
ze šichty domů. Barboro! Co jsi zase provedla? Tiše, Honzičku! Nemusí každý vědět, kolik vody máme nastřádáno, až přijdou ty suché časy. Koště. Honzo? Kde je koště? Honzičku! Ne, snad ani k smíchu není. No počkej, to ještě není konec. Když Honza dal ženě koštětem znovu na pamětnou, tak mu kleperátka slibovala, že už nikdy nic nebude dělat na vlastní pěst a že se s ním nejdřív poradí. No, dost dlouho jí to vydrželo. Ale co čert nechtěl, takhle před poutí se jí stala šlakovitá věc. Nasadila husu na vejce a když už se housátka měla klubat, přišly studené dny. A tak kleperátka vzala husu i s košíkem do světnice, aby těm holátkům nebyla zima. Budeš mlčet? Tak budeš ticho! Nedáš pokoj. Vyhodím tě na dvůr. Tam si kejhej. Tak, a teď dáš pokoj. Na co jsem to provedla? Vždyť mi ty vejce docela zastydno. Husa! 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 Na! Kde pak jsi? Než tu husu zatracenou najdu, vajíčka mi docela zastydnou. Když zatopím, dám vejce do trouby, housátka se mě upečou.